and then they get an emote. Já jsem tady s Mikem. Koukáme na hokej z USA po gólu Matěje Blimila. Vedem 1-0. Hubený, ale vedem. To je lepší, než prohrávat. Uvidíme, jestli toho udržíme. Tady mi jde moje dobrá společnost. Čau! No. A je krásný den, je zasraně krásný den. Co víc můžu přát? Tak už jenom vyhrát. Co? To mě posrtý krtek 23 zvíře víře. Oh my keček.